dnešní výzvě půjde o to, že se dneska na sebe dozvíte pár pěkných informací, co si o vás myslí vaši spoluhráči ve vašem kmeni. Každý před vámi má 3 vlny, na každé z nich je páčka a každá z těch páček představuje jeden váš život. Po každé otázce, kterou zadám, budete mít možnost odpovědět na cedulky před vámi. Pokud odpovíte správně, budete moct zničit jeden život jednomu z vašich soupeřů, a pokud odpovíte špatně, tak jste vlastně víc forožní, protože vy nikomu nemůžete zničit život a ostatní můžou. Odměnou vás čeká nádherný výlet do vesnice, kde si můžete obchodovat s vesničanama a prozkoumáte tajemný hrad. Wow! Super! Wow. Super! Jo! Stojí to za to. Že to je velká motivace, velká. Dobrá tedy, přistoupíme tedy k otázkám. Až položím otázku a řeknu, můžete položit otázku, cedule, můžete začít odpovídat, vy položíte vaše cedule a napíšete na tu ceduli jméno člověka, o kterým si myslíte, že tato věc je pravdivá. Dobrá tedy, přistoupíme k první otázce. Kdo je největší dement? Můžete začít odpovídat. Odlokněte to. Dobře. Forex si myslí, že Terror Hunter. Nemá to správně. Terror Hunter si myslí, že Gulmok. Nemá to správně. Jesse si myslí, že Terror Hunter. Nemá to správně. Apofi si myslí, že Toa. A je to správně. Dobře, Apofi, můžeš jít někomu zničit jeho první život. Sorry to. A Toa dostává první ránu od Apofio. Gulmok si myslí, že je Toa a má to správně. Gulmoku, můžeš jít někomu zničit život. Jako komukoliv, jo, můžu. Kromě sebe. Aha. Flash dává první ránu Terror Hunterovi. Já jsem chtěl říct PCQ, no. A MC Dogwalter říkáš Apofi, což není správně. Zničte cedule a přistoupíme k druhé otázce. Další otázka. Kdo je největší taktik? Můžete začít psát. Terror Hunter může taky psát, děkuju. To vezmeme z druhé řady. Já bych říct, že bude pořád stejná. To se vidím všude. Dogwalter si myslí, že je Apofi a má to správně. Jo, takže Promiň Apofi. A Apofi dostává od toho první A já ti dám další, neboj. Gulmoku, máš Apofio a to je správně, můžeš jít někomu zničit no život. Neříkej. A Terror Hunter dostává druhý zásah od Gulmoka. Apofi napsal sám sebe a má to správně, můžeš někomu jít dát další ránu. A opět míří to Quaterovi. Jesse si myslí, že Apofi a má to správně, takže Jesse. Terror Hunter dostává třetí ránu, což znamená, že je vyřazen, ale ještě stále může pro někoho hlasovat. Terrore, pro koho budeš hlasovat? Ne. Terror Hunter jde po Apofim a Apofi dá si druhý život. Dej se posadit na lavičku, Terror Huntere. Forex si myslí, že Apofi a má to správně. Běž někomu zničit život. Sorry, to Quatere. Bohužel. A to Quater si jde sednout za Terror Hunterem na lavičku. Je vidět, že tyto dva nejsou moc oblíbený v táboře. Přistoupíme k další otázce. Kdo je nejotravnější hráč? Počkej, takže už se nemůže ten, kdo byl, ne? Ne, to nikdo neřekl, můžeš tam někoho napsat klidně 1000krát. Tak jo. Odlokněte teď. Gulmok si myslí, že Toa a nemá to správně. Apofi si myslí, že Toa a nemá to správně. Jesse si myslí, že je to Toa a není to správně. A Forex si myslí, že on a jako jediný se trefil. Je to Toa. Je to Forex. Forexi, můžeš někomu jít zničit. Já jsem Komu jít pokušený, zničit že to život. budu já. Kdo to bude? To je zajímavý. Se rozmýšlí. Mně se nechce ani jednomu. Rozmýšlí se mezi třema, kterým může. Apofi mu zbývá jeden život a Jesse s Gulmokem mají po 3 životech.
To si vyber. Promiň, Jesse. Jesse dostává první ránu od Forexe. Dobrá. Kdo je nejoblíbenější v táboře? Tak to je lehký. Ten nevím, jestli tam nejblbší, ale nebo nejoblíbenější, takže sorry. Nejoblíbenější. Jo, nejoblíbenější. Odlokněte teď. Dobře, jdeme to zkontrolovat. Je tady Gulmok napsal sám sebe. Apofy napsal sebe. Jesse napsal Apofio. A Forex napsal Gulmoka. Bohužel ani jeden z vás se netrefil, protože to je Jesse. Já jsem teda napsal. Já jsem napsal sebe. Dobře, Já taky, to by k já další ti to nedala. otázce. Kdo je nejpracovitější hráč? Jdete odloknout. Gulmok si myslí, že Apofy. Apofy si myslí, že Toa. Krystal si myslí, že ona sama. A Forex si myslí, že Gulmok. A opět jako Forex to má jediný správný. Forexi, můžeš někomu zničit život. Pro koho se tentokrát rozhodne? Apofy letí. Rozhodne už konečně skautovat Apofyho, dát další ránu Jesse, anebo první ránu Gulmokovi? Guláši. Já už nemám vraždič Odinu. Dobře, tak Forexy. Ne, já nevím. To je těžká volba. Gulmok dostává první zásah od Forexe. Já už Přistoupíme nevím, k další otázce. Kdo je největší hrozba? Můžete začít psát. Přistoupíme k tomuto, vole, k odpovědím. Gulmok si myslí, že Apofy, což je nejspíše Apofy. Apofy si myslí, že on sám. Jesse si myslí, že to Toa. A Forex si myslí, že Apofy. Všichni kromě Jesse to máte správně, tudíž Gulmoku můžeš jít jako první. Ne, Gulmoku, ne. Hele, Prosím, já nevím, ne. kdo mi dal jako první tenhle ten, jo? Apofy, Jako... ne, prosím. A Já jsem Forex to- já jsem dostává to první nechtěl. ráno od Gulmoka. Teď Apofy já taky můžeš ne, jít. máš nejvíc. Já za to nemůžu. Apofy jde přímo ke svýmu. Nejspíš asi jde hlasovat pro Gulmoka. No a teď... Nebo pro Jesse. Rozhoduje, zajímavé, pro koho se asi Apofy rozhodne. A Gulmáš dostává druhou ránu Sorry, Gulmoko, sorry. od Apofy. Jesse, A ne, Forexy můžeš jít. To je jenom tah. Cože, počkej, jo. Teďka mě Forex vyhodí úplně boom, vole. Forexy, no. Počkat, Jesse má, jo, tam má jeden zásah, Gulmok má 2 a Apofy má taky 2. Forex se rozmýšlí. Jeho čekání a rozmýšlení je velice otravné. To je těžký. Apofy, sorry. Apofy, přistoupíme k další otázce. Ahoj, Apofy. Kdo se jenom vozí? Můžete začít psát. Jo, já nevím. Forex se zdá, že už dopsal. Velice rychlá odpověď. Guláš taktéž a Jesse taktéž. Takže Guláš si myslí, že to je Terror Hunter. Jesse si myslí, že to je Forex. A Forex si myslí, že to je on sám. Opět nemáte nikdo z vás pravdu, již po druhé, protože to je Jesse. Že? Tak tohle by to říkal. Asi budeme muset přidat nějakou otázku, Jaxi. Tak jo. Kdo nic v táboře nedělá? Můžete začít psát. No to bylo. Forex opět dopsal jako velice rychle. Jesse taktéž a Guláš je slohovku. No, ne, nepíši slovku, já si pořád rozmýšlím. Já se jenom na Gulmoka. Dělej, jako o tom napiš, Jo, už to tam je. Dobrá tedy. Guláš si myslí, že to je Forex. Jesse si myslí, že to je Terror Hunter a Forex si myslí, že on sám. Tentokrát jediná žena, pravá žena z vás to má správně. A je to Terror Hunter. Ale Guláši se dej. Dobrý Jesse, můžeš přistoupit a dát někomu hlas. To musí čít svůj život. Ne, Jesse se jde pomstít Forexovi. Jo,
si myslíte, že má situaci pevně v rukou? Dá se, že se Gulmok a ani Forex nemuseli dlouho rozmýšlet. Přistoupíme k odpovědi. Gulmok si myslí, že Apofy, Jesse si myslí, že Apofy a Forex si myslí, že Apofy. A ano, je to Apofy. Což znamená, že Forexi můžeš jí jako první někomu dát hlas. Jesse dostává druhý zásah od Forexe. Guláši, můžeš Guláši ani na to nemyslí. Guláši jasně míří k Forexovi, Ne, Guláši. a nebo k Jesse. Rozmýšlí Forexe. se. Ne. Je to Forexe. důležité, protože koho Guláš Forex je nepoctětá! Guláš nemá naději už na vítězství, což znamená, že toho, koho zvolí, tak ten vyhraje odměnu. Tak teda koho nezvolí, tak ten vyhraje odměnu. Sorry, Forex. Ne, Guláši. A Forex je Gulmoku, já tě miluju, ty vole! Forex si běž si sednout na lavičku. Oh. A Jesse, Sorry. ty vyhráváš odměnu. Wow. Když si vzít 2 lidi s sebou do vesnice, kde si nakoupíte různé předměty a projdete si nádhernou prohlídku hradu. Takže to bude Gulmok a Apofy, to je jasný. Gulmok a Apofy. Dobrá tedy. Loď už na vás Já čeká. to říkám. Můžete jít. Vítám vás, Jesse, Gulmoku a Apofy na vaší odměně. Nacházíme se v indonéské ostrovní vesnici, včetně posvátného indonéského hradu, kde si budete moct tady za peníze, které Nesvětíme máte to. tady v čestce, každý si vemte jeden stack emeraldů, ať máte za co nakupovat. A můžete si u těch obchodníků koupit všelijaké věci. Nejvíce toho nabízí speciální běložský obchodník tam na hradu, který vám může prodat všelijaké věci, co má u sebe. Dobrá? Já vás opustím, jděte si výzvu. Ten Díky. běloruský obchodník mi přijde trochu černý. Beru si první obchodníka, jo? Já ho mám hnedka po tobě. Dobře, tak Počkej, jo. co máš tenhle? Obchodníku. To prodává. Zdravím, Takže. zdravím! Takže, ne, nečum tam. No tam nic není. Tak jo, dobře, obchodníku, jak se jmenujete, pane, dobrý den, jak se jmenujete? Dobrý den, moje jméno je... Počkej, jak se jmenuje? Indonéský šaman. Vysavač. Indonéský šaman vysavač. Ano, dobrá tedy. Takže, nabízíte nějakou speciální věc momentálně, nějakou úplně super věc? Co mi prodáte za 59 emeraldů? Za 59 emeraldů, tak to je strašně mnoho, co byste si přála, paní Jessie. To máte nejlepšího. Nejlepšího, to si můžete určitě jenom vy sama. Mojí trávu. To knížka. Knížka. Imunita Hm. třeba. Imunita, to už jsem zrovna prodal, paní Jessie. Já už jí mám, vole. Tak co meč nějaký enchantovaný Meč, dobrý. dobře. Za 59 emeraldů se dá vykovat krásný meč. A co máte za 59 emeraldů? Představ si to, enchant? ale 59 emeraldů. To je jenom na vás. Dejte mi tam nějaký dobrý enchanty, aby mi to dalo 59 emeraldů. Dobře. Dobrý den, já prosím Dobrý. smlouvat. Dobrá, tak kolik jídla byste mi dal za 10 emeraldů? Za 10 emeraldů, no, co byste si přál za jídlo? Nějaký maso. Maso, takže chcete to nějak namíchaný, nějaký masový mix? Ne, to je dobrý, stačí mi jeden druh. Dobře, tak to vám dokážu dát dokonce 3 staky steaků. Protože Dobrá, jsem tady za tak jo. 5. Tady, prosím, dejte do truhly. Z téhle věcnice vytěžit co nejvíc. Dobrá. Děkuji. A co byste mi dal, nebo potřebuju taky nějaký dobrý meč enchantovaný samozřejmě. Za kolik? Dobrá, za kolik? No. Řekněme nás to vysvědčení tomu čumě. za 30 emeraldů. Za 30 emeraldů. Meč s fire aspektem a nějakým sharpnessem. Dobře. Chcete, aby dokázal vykovat rudy ve stejném
stejně ne, nebo chcete, aby to dávalo rovnou věci? potřebuji, hej. Chci, aby mi to dávalo Apofy. víc, prostě fortune. Ne. To je Vem nejlepší, nějaký úplně unbreaking. nejvíc- Unbreaking hej. a fortune, Ne. děkuji. Vem nějaký úplně neobvyklý předmět a uděláme to jako tu imunitu. Dobře. Ale já už nemám nic, já už nemám prachy. A váš krumpač se jmenuje Pepa Vojtek. Děkuji! Tady máte svých posledních mých 24 emeraldů, emeraldy už nemám. To je prdele. Jo no. Děkuji za obchod. Jako, já tam nechci Obchod se uzavírá. Jo, Gumoku, tady máš Dark Refuser, který jsem dostal jako dárek. Oh shit. A co je Jdeme to zabít někoho. I feel like Kirito. Naschledanou, Tak se indonésní počkáte, šamané. já jdu. Naschledanou! Bez tak je dute, já se chci Ukáž. podívat taky, mě to zajímá. Pojďte za Vítám vás lidičky na vaší další výzvy o individuální imunitu. Nejprve Apofy, vrať mi imunitu. A toto imunita je opět k mání. V dnešní výzvě půjde o takové menší PvP, v tom smyslu, že ale nemusíte nikoho zabít a vaším cílem je schodit vašeho protivníka dolů z tohoto bojiště, který je před váma. To zní zajímavě. Aby to bylo ještě zajímavější, tak tady mám pod sebou 3 dispensery. V každém jsou nějaké zbraně, se kterými můžete bojovat. Tip je v tom, ale že v tom nejsou jen zbraně. Můžou tam být věci jako je torch nebo glowstone. Pádem někteří budou sice ve výhodě a někteří v nevýhodě. Vždycky ten, který prohraje, tak odejde už si sednout a ten, co vyhraje, bude soupeřit s tím dalším, co vyhraje. Jeffe, můžu mít otázku, kde je ta nějaká sedačka na sezení? Budete stát tady na té podložce. Aha. zelená, kdo ještě žije, červená, kdo nežije. Dobrá tedy. První půjde to quarter. Běž No. a vem si z jednoho dispenseru jednu ze zbraní. Zváží tlačítko. Já se rozhoduju. Vezmu si zlatý střed. A získal si hole dřevěný. Tím Wow. pádem Terror Hunter, běž si vybrat a postav se na zadní část toho, kde je ta žlutá deska a vlez tam ještě. Počkej, jak to myslíš? Ne, tam je prostě roh vzadu. A Terror Hunter si vytlačil dřevo. Tím pádem běž do druhého rohu. Nemusíš se vracet, tamhle je druhý roh. Jo, tady to je, tady, ten žebřík. No, a vlastně běž na ten druhý roh vlastně. Přesně jak je to na ten druhý roh to. Jo, tam Na ten nebyl druhý žebřík. žlutý. A vylez tam, kde... Jo, tady má. Terore, vylez tam, kde vylezl... No tak počkej, tam jde teror, tak počkej chvíli. Terore jsme proti sobě. Dobrá tedy, zápas začne. Teď! Ten, kdo prvního schodí, tak ten prohrál. Mám laki. Terror Hunter se stále drží, i když dostává pěkně bitku. A Terror Hunter padá, tím pádem to quarter Dobře, si jde ty. stoupnout na zelenou podložku. Má A som Terror lak. Hunter je první. Dám kila gratulovat. A Lagi, co lagi. mám udělat s tou zbraní? Lagy jsou... Nech si ještě, budeš si ji bojovat tak ti dál. zůstane. Dobrá, Tím dobrá. pádem Terror Hunter přesun se na červenou podložku. Vymlouvat se na lag je zbytečné, protože to je chyba jenom vaše. Dále půjde Apofy. To je naše Ježiši chyba, to je chyba Kriste. počítače. Tak jo, dáme třeba tuhle. Já mám sapling, Přesuň se na roh. A další bude Dead Forex. Bash. Velký Oh, bojovníci Kanady proti sobě se teďko Tak toto postaví. nebude dobré. Forex si vytahuje Já a mám vytáhl si Gunpowder. Gunpowder, takže Gunpowder versus V. Uvidíme, který se udrží díl. Připravit, pozor, start. Apofy. Jo. Umírá. Forex se dostává do dalšího kola. Forexi, pojď stop. Forex jede. Forexi na zelenou to. Forex, jdeme bomby. Pojď bojce. high five. Guláši, běž, High five. vybrat tvojí Pojď, bouchnem se. Ne, nebouchneme. Tak pravá bude super. A Guláš Oh, dostal wow. ironovou sekeru. Nádherná volba. Tím pádem shit. Jesse Tak to jako nevypadá poslední dobře. versi svojí zbraň. Takže si bude mít ten glowstone, no. Jesse dostala hole dřevěnej, stejně jako má to. Uvidíme, jestli mu výhoda se zbraní pomůže nějakou. Přesuň se do druhého rohu, Budu rád, když tam dáte zvuk od toho, vole. Od toho Jacksona. a si připravit, pozor, a do sebe.
Ten, kdo první spadne, prohrává a musí se přesunout na červenou. Jesse, do toho, Jesse. A Jessie umírá. Já se topu. Pádem je mrtvá a musí se přesunout na červenou podložku. Já si mám XP. A ty běž, Podtemte mě. a Guláš, jo, pod mě neboj. A Guláš, ty se přesuň na zelenou. A teď jak to je Je vlastně? to Gulmok, jak si? Nekuláš. Jsou 3. Kámen už. Tak dej tou a Forexe a pak kdo vyhraje bude bojovat s Gulmokem. Jo, dobrý. Dobrá, Já teď jsem Big Boss, já jsem Final Boss. Guláši, Takže teda, Guláši, Guláš, ty to takže zůstaň. A nebo hele, Guláš no, instantně Potre. vyhrál, protože Guláš má železnou sekeru, tak instantně vyhrál. nebo ne, Měl hele, jsem štěstí. ještě si, Mikal si, každý si ještě vyložte novou zbraň. Jo! Ironova sekera! A Ironová sekera, přesuň se nahoru. Tím pádem Forex, Forex bude mít glowstone. Glowstone to dáš, Glowstone dáš. a Forex vytlačil. Tím pádem opět nastává situace, jako když byla Jessie proti Gulmokovi. Uvidíme, jestli to Gulmokovi. něco. Všechno se teďko musí zvednout v jednom prvním momentě. Tak, dobrý, můžem. Připravit, pozor, do sebe. Krásný dot vyhraje. A Forex umírá tím pádem toto Water. Já jsem tě Zůstává. zabil, Nový Zůstává zbraně, na nový boji. zbraně. Hej, Guláši, dojdi si vybrat svoji zbraň proti to Water. hej, to byl luxusní, ty jsi spadl, padal si až... A to dostal v zásej diamantový meč. Dá se, že je asi zřejmě možná už již rozhodnuto. A to už taky vylosuje v novém randu novou zbraň. Uvidíme, co to bude tentokrát. Meč, A je to dřevěný meč. Uvidíme, jestli bude lepší než diamondový. Ty jsi nebyl, ne? Však Uhlí se stane diamant. A můžete Mě nechcete. tak připravit, pozor, start. Sorry. A Forex a toto Quater padá, tím je to jasný vid pro Gulmoga, který vyhrává imunitu. Dobře, Gulmoku. Přesuňte se sem zase. Bylo krátký, vše jedno. Já jsem tušil, že bude jedna bojová, který mi nejdou. Dnes si poprvé v bezpečí na kmenové radě a nikdo pro tebe nemůže hlasovat. Teď si imunitu. Můžeš se vrátit k ostatním. Dneska si v bezpečí, což neplatí o těchto 5 hráčů, ze kterých se jeden z nich bude muset odejít domů. Podejte se do tábora a při příjemný odpoledne. Takže v Treemailu byl napsáno, byla nápověda ke skryté imunitě, zněla skákej Tarzane a hledej, tak já jsem se teda rozhodl, že ji teda půjdu zkusit najít, takže můžem to jít zkusit. fajn. Pojď. Tak. Hí. Jo, našel jsem jí. Jo, hurá, mám skrytou imunitu. Jo, tak to jsem zvědavej, jestli to zamíchá nějak kartama, protože jak si se tu vyskytla nějaká silná aliance, tak zkusím to nějak chytře použít, nevím ještě sice kdy, ale můžu to nějak vyzkoušet. Tak to je asi všechno. Takže byla další výzva a tam šlo vlastně o to, aby jsme vlastně vyhráli a šli bychom na tu nějakou odměnu, že jo? A měla jsem strach, že mě vyřadí teda Gulmok, což neudělal, což jsem fakt ráda, takže jsem si vzala Gulmoka a Apophio. A druhá výzva, tam to nějak nevyšlo, tam jsem neměla žádnou dobrou zbraň, na tož Gulmok měla fakt štěstí. A k té kmenové radě mám spíš strach, já nevím, jestli o sebe mám mít strach, vůbec nevím, je to takový teďkon divný, no. Protože to já už něco říkala o Apophy, že Apophy mě chce vyřadit a Gulmoka a nevěřím tomu, protože je to divná blbost. To bude asi všechno. Hurá! Vítejte na kmenové radě.
Jesse, Apofy, Terror Hunter, Gulboku a Tokwater. Opět je vás tu nyní už jen 6 lidí. Jak to vidíš, Apofy, když ještě 3 svá budou vyřazeni? Ale nevím, jako je to ještě povinnost vyřadit 3 lidi. Kuláši. Víme, že teďkon je takovej Tokwater, takovej solista v této hře, protože přišel snad o všechny spojence, které do této doby ve hře měl. Ale co když vypadne Tokwater, koho budete vyřazovat pak? Přemýšlel jsi nad tím? Popravdě ještě jsem nad tím nepřemýšlel, protože vyřadit někoho z Pikiranu bude hodně těžký, ale tak nějak to snad dáme. Jessie, jakožto jediná žena v táboře vlastně už od začátku hry, je na tebe vyvíjen nátlak od okolních mužských spoluhráčů, že tě chtějí všichni ve svý alianci a tak dál. No, jako nevím, s kým mám být, protože s Apofiem jako teď jsem, že jo, a plno lidí mě chce zase k sobě, že jo, takže já fakt nevím, jestli komu mám věřit nejvíc, že jo. Bojím se, nevím, prostě můžou mě vyřadit i tak. Dobrá tedy. Terror Hunter, ty jsi z Pikiramu taky přišel o všechny své spojence, které jsi měl ve hře, o Luxora a o Hitmana. Necítíš se taky být v ohrožení? Ani nie. Tokwater, jak to vidíš ty? Bráš si v ohrožení? No jako v ohrožení si připadám, myslím, že jako ostatní, protože je už tady nás jenom pár, takže prostě větší pravděpodobnost, že vypadnem. Tak jak jsi říkal, tak jsem prostě přišel z spojence, takže je to prostě takhle, ale zkusím se nějak podržet jako všichni ostatní, prostě je to hra, budu se snažit přežít co nejdéle. Dobrá, uvidím, jak se dnešní večer vyvrbí. Apofy hlasovat jako první. OK. Dobrá tedy, teď čtu hlasy. První hlas Apofy. Druhý hlas Apofy. Třetí hlas Apofy. Jeden hlas stačí na to, aby byl Apofy vyřazen. Čtvrtý hlas Terror Hunter. Třikrát Apofy, jednou Terror Hunter. Pátý hlas Terror Hunter. Třikrát Apofy, dvakrát Terror Hunter. Jeden hlas zbývá. Terror Hunter. Je to 3krát Terror Hunter a 3krát Apofy. Bohužel tady s tím, že budete dodržovat pravidla této hry. Tím jedním pravidlem bylo, že nebudete zveřejňovat nikde iPinu, TeamSpeak ani nic ohledně tohohle serveru. Jeden z vás toto pravidlo porušil a zveřejnil iPinu serveru několika dalším lidem a dotáhl je sem. Tento člověk ví, o kom se bavíme a díky tomu, že porušil toto hrubé pravidlo, tak bude vyřazen. Forexy, přines mi pochodeň. Jsi vyřazen z této hry za porušení pravidel. Forexy, Ben promluvil. Forexy, tady máš masku hanby. Papa! Můžeš odejít. Forexy, maska hanby. Teď si, Tokwater. Zdá se, že nyní že nyní jsme se ušetřili dalšího hlasování mezi Terrorem a Apofym, anebo taháním kamenů. Ale uvidíme, protože příště už žádný podvod nejspíše nebude a bude už opět normální hlasování. Těším se na něj. Doufám, že vy taky. Uvidíme se další večer. Naschledanou. OK, no tak dobře, takže jsem vypadl, bylo to čekaný samozřejmě a nejvíc to vítězství budu přát asi tak Apofymu, Gulmokovi anebo Jessie, i když Jessie to moc jako míň přeju, protože si myslím, že při dnešním hlasování otočila a hlasovala pro
Apofyho a přeji, ať vydrží v téhle hře co nejdýl a každopádně dostaňte se do finále, hoši. A čus.